Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 71. 10. 56. 42. 69. 22. 55. 77, 28, 32, 18, 35, 53, 72, 74, 17, 60, 46, 39 a číslo 5. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 2, 5, 4, 1 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.